Yes! Kámo! Ah! Já si prd... Pič, kurva, bolí. Už to vysílá? Už jsem live? Aha, do prčic. Pardon, pardon, já se mu zamlouvám. ASMR. Hrnek, vejce číslo 1. Takže pozor, tohle s nožem pracujte pod dohledem rodičů. Já jsem zkušený kuchař. Dobrý, to máme jedno vajíčko, jsem od toho úplně oddělaný, to je bomba. Dobře. Tak a ještě jedno vajíčko, dvě vajíčka teda. Ne, mě to spadlo věci z kořápky. Sakra, dolů, jen to vajíčko. Já jsem zkušený kuchař. Ještě klidně čete, jestli máte nějakou jakoukoliv otázku, ptejte se. Jste tady tři, určitě dáte něco dohromady, takže klidně se zeptejte úplně na cokoliv. Kámo, to si děláš srandu, ne? OK, hele, poslechl jsi to, dobře, já to beru všema deseti, tu tvoji otázku. Vojto, to jsou otázky, ale jako, hele, jsem rád, že se ptáš aspoň, že jako máš ty otázky, že jsi něco připravil. To prsa nebo zadek, já nevím. Já si spíš zadek asi. Hello there. Tää tulee tää promosakkaista ne riehuma. Ne vittu, me en vittu jo. What the f***? Razil mě vlak, když jsem to hrál za kameru. Odvezeme babičce nákup. Tyjo, ty si jedou dobrou party. Ten si dám do auta. Tady takhle. Ať vím, že to je kde je moje taška s filtrem? Kde je moje taška? Že musím kupovat znova, děláš si srandu? Ty vole. Proč mi to nemůže... To prkne. To si děláš srandu, ne? Tak to jsme začali teda dobře. Oh shit, here we go again. Tak, ukaž no. Nejsi vojnajmen. Yes? No dobrý no, tak asi... Asi máme hotovou technickou. Já bych to udělal takticky, já bych úplně... Vzal třeba nějakou bednu a opět bych to zaskládal. Když ne bednu, ne, to je blbej nápad. Koho to napadlo, kámo? Ne, počkej, proč to necouve? Já jsem zvyklý, já jsem blbej. Tím pádem je to tady úplně zadělaný. Jo. Tak to byl jeden. What the fuck? No, teďka se nám to načte a bude to pokračovat. Teďka je část, která se jmenuje honička. Nevím, co si pod tím mám představit, ale jo, aha, jo, tahle honička, tak jo, tak já zdrhám. Wow, tak to bylo close jako prase. Tak se nevyplácí zastavovat. Zničil si zásilku chlastu, ne fakt. Já nechápu, v čem je to teda honička, když mě jako nehoní. Tohle zrovna klipovat třeba nemusíte. What the fuck, oni mě dohnali, jak? Pojď tramvaj, zachráníš mě. Let's go! A do pytle. Já tu honičku dodělám. Co mám s tím kolem? Já to mám úplně nakřivo. Brno! What the fuck? Jo, já se rovnou zmenším, ať se vám tak jako extrémně nelaguju. A dám se do pravého horního rohu. Teda spodního a levýho, no to je jedno. Tak, tady budete mít obraz, ne, tady budete mít obraz.
Počkej. Ne, blbost to je. Tady budete mít obraz. Jo, tady. Tady takhle obraz. Tady takhle budu já. Tohle vypadá na fajn misi. Zabij manažera, prohledej hotel, najdi a zabij kterou zmiňoval Frank. Já tam nejdu. A nebo ne. A nebo jo, a nebo ne. Já se bojím, kámo. Tak jdu. Ne, kašlu na to. Ne, dobrý, tak jo, jdu. Ne. Jestli tady hezky budu takhle kráčet. Tady sedí nějaký pán. Teď je tady ještě klid, ale počkejte večer. Teď je tady ještě klid, ale počkejte večer, okej. Okay. Jdeme teďka najít nějakou zbraň, protože u sebe mám velký prdlajs. Jo, mám u sebe Colt. Tudum, dobrý. Tím pádem nám schází jenom pan ředitel už. Ten tady někde... Ah! Počkej, že mě nevěděli. Pojď vylez, panáčku. Ptf? Hezky, pojď. Jak to, že to ještě žije? To byl ten ředitel. Kam zdráš, pojď sem. Utíkej, utíkej, pojď Tommy, já ti věřím. Hezky. Tom Cruise. Kámo, no ty kokos, kdyby tolik fanoušků měl, to by bylo něco jinýho, že? Jsem stál achievement, friend or po... AAAAAH! Což bych měl asi milion odběratelů, kdyby ti lepší nevydali odběr. 3, 2, 1, go! Okej. Okay. Takže počkej. Už mi to stojí. A teda, co? Ty jsi fakt, to je taková hra, vole, fakt to nesnáším, to je taková první místo si zasloužím. Hexagon, to mi půjde, kámo. Ne, proč jsi lil? Ty jsi debil, ne! Kdyby byla tma a uslyšel bys pavoučka, tak prostě se na sebe podívej, to je celý, tak pojď. Slyšel jsi to taky? Co jako? Toho pavouka. Jo, já se bojím, ne? Neslyším. Co? Slyším. Ty ho slyšíš? Já tak... Ty fogo, to byla creeper teďka. Jak se chytám tady, tak jsme hezky f***. Jede! Já se mám asi schovat, vole. Jo, to uskne. Já jsem deb***, ty vole, toto mám celý zastříkaný. Kámo, to s kým je, rtf. Já mám červenou kvalitu, jenom jsem to zapnul. Kámo, prosím. Co s tím je? No, konečně zelená, kámo. Já už fakt nemůžu, já to tady nedávám. Krásně nám venku sněží. Takže vemte sáňky a běžte lyžovat. Umíte lyžovat na sáňkách, já teda ne. Ale tak třeba to někdo z vás zvládne. Jdu a hnedka to bude v pohodě. AAAAAH! Tf, já jsem se toho lekl. Sežer to, jdej s město, zdrhej. Mě tady něco honí. Dámy a pánové, tohle byl v kostce rok 2023. Já jsem si to moc náramně s váma užil. Děkuji, že jsme přesáhli 200 odběratelů jak nic prostě. Během toho roku, takže děkuji moc za podporu. Budu se na vás moc těšit z dalších videí, teďka nás čekal ten Hitman Absolution. No, s ním budeme pokračovat i do roku 2024 a počkáme, co ten rok přinese. Snad to bude něco dobrýho pro můj kanál a pro nás, abyste si to, já ty videa dělám pro vás, takže abyste si to užili. Tak to je všechno, já vám přeju hodně štěstí do roku 2024 a uvidíme se u nějakého normálního videa. Čus. Dávejte na sebe pozor.